den. Dobrý den, dnes jdeme nakupovat. Ano, jdeme nakupovat. Děti, my vám s Táčkem ukážeme, jak si můžete doma hrát na nákup. Pojďte se podívat, bude to rychlovka. No jasně, protože tam nejsou žádné fronty. Jo, asi tak nějak. Tak jdem na to. Víš co, Ptáčku, dojdi do obchodu a kup tam mléko. Jo, jo, já se jdu podívat, kolik stojí, já to totiž nevím. Dobře, dobře, běž se podívat. A tady je za 15 a tady za 18. Tak, za 15. Já bych prosil 15 korun, abych mohl koupit mléko. Dobře, tak si těch 15 korun tamhle spočítej a narovnej si je a udělej si mincovku, že to máš dobře a můžeš jít na nákup. Tak jo, ale já si to udělám nějaké jednoduché. Dám z 5 korunů, je 5, dám si ještě jednu 5 korunů, 5 plus 5 je 10, a tady je. Co to tady máme? Pak si dám ještě jednu 5 korun. 5 plus 5 je 10 plus 5 je 15. Teď tu mincovku. Chceš pomoct? Ne, já to umím. No to jsem zjedala. Tak, první 5 koruna. Druhá 5 koruna a třetí 5 koruna. 5 plus 5 je 10 plus 5 je 15. Takže mám 15. Ojoj, s tím zobáčkem se mi špatně píše. Já jsem ti říkala, že ti pomůžu. Já vím. Tak a můžu jít do obchodu. Dobrý den, paní prodavačko. Dobrý den. Já jsem si koupil tady, dal jsem si do košíku mléko. Dobře, dám vám 15 korun. Mám 3 5 koruny. 5, 10, 15. Mám to přesně, jste ráda, že jo? Ano, jsem ráda. Tak nashledanou. Nashledanou. To bylo báječné. Tak teďka si můžeme zahrát to zase jinak. Tak jo, tak jinak. A nechceš si jít kupovat zase ty? Jo, chci si jít kupovat. A já si chci koupit ovoce. Tak dobře. Ale můžeš utratit jenom 19 korun. 19, tak jo, tak já 19. No, vem si peněženku si vem. Já teda tady mám peněženku, to mám peněz jako želez. Hojda. A já mohu utratit teda 19 korun. Tak se na to podíváme, jak by to šlo. Takže já si dám 10 korun, to je 10, pak si dám tady 5 korun, pak si dám 2 koruny a 1 2 korunu, aby mě to nepletlo. Ostatní vrátím zpátky, šup, šup, do peněženky. Chceš pomoct? Ne, zvládnu to sama. Nějaký to trvá? To nevadí. Tak. Mám 19 korun. Takže to mám připraveno už pro paní prodavačku. Napíšu si, že mám tady 19 korun. A jdu si koupit to ovoce. Mňam, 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 co si koupím. Tak, tady jsou to takové podivné ceny, trošku jiné než u nás.
No, teď to je z matematického království. Jo, já zapomněla. Tak jo, tak já si koupím tři hrušky a ty stojí 12 korun. Přidám si k tomu blůmu za 3 koruny. A teď už jsem utratila 15 korun, protože 12 plus 3 je 15, ale já mám 19. Tak já si ještě mohu něco koupit, ale za kolik korun, děti, za kolik korun? Zkuste si to spočítat. 12 plus 3 je 15 a kolik chybí do 19? Ano, za 4 koruny. Tak co já si za ty 4 koruny koupím? Hrušku už mám, tak já si koupím 3 jahody. A teďka to spočítám. 12 plus 3 je 15. 15 plus 4 je 19. A teď provedu kontrolu. Měla jsem 19 korun. Takže já si dám na levé rameno 19. To je 10. Teď mám 15. Teď mám plus 2 je 17. Plus 2 je 19. A já paní prodavačce dám 10 korunu. Takže to je 10. 10 koruna má hodnotu 10. Pak ji tam dám jednu 5 korunu. 5 koruna má hodnotu 5. Pak ji tam dám korunu. Takže dáme na jedničku. Pak tady mám ještě jednu korunu. Dáme na jedničku, děti, já mám docela strach, aby nám to vyšlo. Je to takový podivný, podívejte se, nehybe se nám to. A pak dám jednu 2 korunu. Teda, děti, fakt mám strach, že nám to dneska nevíde. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Vidíte to? Musíme si taky občas někdy důvěřovat. Takže vidíme, že jsme spočítali správně. Tak teďka si ještě napíšu, že jsem tady měla jednu 10 korunu, jednu 5 korunu, pod 5 koruny, pak jsem tady měla jeden, dva, 2 koruny. A pak jsem tady měla jednu 2 korunu. 10 plus 5 je 15, plus 2 je 17, 18, 19. Dobrý, dobrý. Fajn, zvládla jsi to. No, to jsem ráda. Hele, a nemohla bych si teďka koupit zmrzlinku? Až vejky. No, asi takhle. Jestli na to máš, tak si to kup. Tak já se podívám, kolik mám peněžence. Jestli mě to bude stačit. Hele, protože jsi dneska opravdu jako mě hodně pomáhal, tak to, co ti nebude stačit, tak já ti doplatím. Bude zmrzlinka a budou i žvejky, to jsem rád. Tak já si to jdu hnedka spočítat, kolik mám korun v peněžence. Tak se na to podíváme, kolik je tam korun. Tak děti, pojďte se podívat. Tak. A zapíšeme si do mincovky. Takže tady máme jednu 10 korunu a máme tady jeden, dva, tři 2 koruny. Mají hodnotu 2.
Jeden, dva, tři. Spočítáme, kolik máme všech korun. 10 plus 2 je 12, plus 2 je 14, plus 2 je 16. Takže já mám 16 korun. Já mám 16 korun. Ale teďka, jestli to tomu ptáčkovi bude stačit, já nevím. To nezjistím, já to jdu omrknout. Tak pojď. Žvejky stojí 10 korun. Tak to mám, to je dobrý. Tady jeden kopeček stojí 6 korun. 10 plus 6 je 16. A já mám 16. Tak bych mohl mít tady krásné žvejky. Buď růžové nebo modré. A jeden kopeček zmrzliny. No jo, ale tady ta zmrzka, ta se mně líbí víc. A ta stojí 8 korun. Tak, to pak bude jinak. 10 plus 8 je 18. A já mám jenom 16. Děti, kolik musím si, o kolik korun si musím říct, abych měl 18? Ano, o dvě. Tak si jdu říct. Prosím tě, mohla bys mě přidat 2 koruny? Ano, ráda ti přidám 2 koruny. A už si můžu koupit zmrzlinu. Takže přidali jsme 1-2 korunu a už místo 16 mám 18 a mohu si koupit žvíkačky a zmrzlinu. Ivo, přejdi. A takhle, děti, můžete pokračovat. Můžete si třeba dát i určité podmínky. Třeba, že půjdeš do obchodu a koupíš si pouze 2 věci za 20 korun. Nebo si koupíš 3 věci za 20 korun. A budeš muset si to nakombinovat, aby ti to vyšlo. Aby ti vyšly dobře věci a aby se ti k tomu si přiřadil správně peníze. Nebo potom může ti maminka říct, dneska kup jenom zeleninu za 20 korun. Nebo kup si bobíka, v peněžence máš 16 korun. Zjisti, jestli ti těch 16 korun bude stačit, nebo ne. Jestli ti něco zbyde, a nebo jestli potřebuješ ještě přidat. A tímhle způsobem si můžete hrát na obchod, jak dlouho chcete. Tak si hezky pohrajte, hezky si to spočítejte a věřte tomu, že to není jen tak poskládat si nákup, když máš limitovaný počet peněz. Tak, ať se vám daří. Mějte se hezky.